Ladislav Šmíd je jednou z nejvýraznějších postav libereckého a obecně českého hokeje. Ladislave, vy jste řekl před touto sezónou, že je to vaše poslední sezona. Když se vás zeptám teď, krátce po utkání, jestli to pořád platí, platí? Jo, jinak bych si asi na dopuse, takže platí to. A bohužel jsme skončili tak, jak jsme skončili, ale končíme s hlavou nahoře. Samozřejmě jsme nestoupili do té série tady ze Spartu, jak jsme chtěli, ale posledních pár zápasů jsme tam nechali všechno a můžeme se podívat jeden druhému do očí. A, že jo, titul by byl ideální pro mě končit, ale po takovémto zápase si myslím, že můžu úplně v klidu skončit a s čistým svědomím. Je to emotivní teda, že jo, po tolika letech hokeji, ale jak říkám, můžu v klidu skončit. Je na snadě, že vás spousta lidí bude přemlouvat, abyste to nedělal. Existuje tam nějaká byť minimální šance, že byste si to ještě rozmyslel? Ne, já se teďka zavolám s dětma v Kanadě a když je vidím, tak se mi pro ně hrozně moc stejská. Ono to asi nevypadá, jak se prezentuju na ledě, ale v soukromí s dětma jsem úplně trošku jiný a prostě mi hrozně chybí a chci se tam vrátit za nima a žít vlastně pro ně. Když si tu kariéru promítnete, nějaký super highlight, který vás napadne? Super highlight? Tak ty juniorské mistrovství světa, jsme tam získali medaile, potom první zápas NHL, první gol v NHL. Prohraný finále proti Třince a teďka ten poslední zápas, jo, třetí prodloužení. No. Bohužel nám to nevyšlo, ale fakt jsem si to užil těch posledních 5 let tady v Liberci. Že jo, pomoc s výchovou mladých kluků a myslím si, že ten liberecký klub je v dobrých rukou těch mladých kluků a prezentuju se výborným hokejem, takže můžu vklidovat jít do důchodu. Vrátíte se do Liberce ještě někdy, ať už v jakékoliv roli? To nevím, kdyby třeba ty děti odrostly nějak a dařilo se jim v Kanadě, tak možná určitě by mě to bavilo, jo, ale nechci předbíhat, teďka se chci soustředit na těch prvních pár měsíců a co bude další pár let, to uvidíme. Co uděláte teď? Velká rozlučka? Asi jo, asi se trošku vyleju. No. Už jsem to prezentoval doma. Jak jinak. Ale no, tak oslavit se to musí, že jo. Dneska budeme asi zapíjet žál a pak nějakou rozlučku vymyslím. A bude u té oslavy nějaká slzička lítosti, že to celé končí? Asi určitě, no. Já jsem velice emotivní člověk, takže asi určitě.